What is it about me? Thank you.
nos dobrej. Ale praši, je to svý. Thank you.
Dobrý, dobrý. Víš, Mariano. Musíme to natrášit a jdeme dál. Išta, pojedem, jedem dál. Možná tam něco máme, já jsem nepřiblížil. Já jsem prázdnej, jak jestli máme natankovat, víš? Ať se to poláme nebo ne, jedeme furt dál.